Ahoj, moji milí, zdravím vás u dalšího tutoriálu na háčkovaného pyžamožrouta a tentokrát už je to poslední a je to takovýhle jednorožec. Myslím si, že určitě udělá radost nějaké malé holčičce a pokud zoufáte, že máte kluka a potřebujete pyžamožrouta pro kluka, tak klikněte na odkazy v popisku nebo můžete rozkliknout tady to íčko vpravo nahoře a můžete udělat podle mě lva nebo králíka. Tak a tenhle tutoriál je rozdělen na několik částí. Takže v dnešní části si ukážeme, jak se dělá hlava. Tak a vše, co potřebujete na tenhle návod, můžete zakoupit na www.prizealize.cz. Potřebujete dvě klubka žinylky, té bílé, a jestli chcete mít tlapky šedý, tak stačí jedno klubko a čumák, uši, růžovou, tak stačí tak jedno klubko. Já mám ještě Dolphin Baby, ale vy si můžete pořídit Eliam, Bambi, Betinka, cokoliv, jakoukoliv žinylkovou přízi. Dál potřebujete takovouhle očkatou přízi. Je to příze z oky, a tu budeme potřebovat na tělo. Potřebujete jenom jedno klubko a tahle ta barevná je Alize Puffy Color. A pak tady mám takovouhle, to je Alize Puffy. A tam mi přijde taková hutnější, ale ta Alize Puffy Color se sem hodí k tomu jednorožcovi líp. Pak potřebujete nějakou bavlnu na tu hřívu, nebo já budu používat Himalaya Deluxe Bambu. A potřebujete, jestli chcete, stříbrný roh, tak Starleta od Vlna Heb, jenom kousek a budu to kombinovat s šedou, zase mix bavlna toho bambusu, tak s šedou, jo, budeme háčkovat dvojetě ten roh. Kdo chce bezpečnostní oči, tak na stoklase můžete zakoupit takovýhle krásný oči, ale já je budu vyšívat. A potřebujete dál jehlu s velkým okem, označovače, nůžky, 5 mm háček, ale lepší 4,5 nebo 4 mm a 3 mm háček. A kdo chce, tak si může pořídit i takovýhle řasy. Tak oči řasy zakoupíte na stoklase, jinak vše můžete zakoupit na www.prizealize.cz a potřebujete ještě brzdičku a gumičku. Tak, můžeme začít. Začínáme od čumáčku. Já si beru tu růžovou a já budu háčkovat celou dobu s 5 mm háčkem, ale určitě je lepší, aby ta hlava byla trošku menší, protože mě přišla taková větší, že by mohla být menší, tak si vemte 4,5 nebo 4. Udělejte magický kroužek a jedno řetízkové očko. A tohle řetízkové očko budeme počítat jako krátký sloupek. A to proto, protože jdeme dělat krátké sloupky. Celý ten návod je dělaný z krátkých sloupků a těch krátkých sloupků si uděláte 7 do magického kroužku. Já si to tady trošku stáhnu, aby se mi to lépe dělalo. Začátečníci, kdo neví, jak se dělá magický kroužek, že jsem to třeba teď udělala rychle, to proto, protože mám samostatné video, takže zase můžete se proklikat přes tady to íčko, anebo v popisku videa najdete odkaz na to, jak se dělá magický kroužek. Pokud máte 7 krátkých sloupků v magickém kroužku, tak můžete stáhnout ten magický kroužek a musíme ho spojit pevným okem, a to v prvním očku. Ne v tom řetízkovém očku a nejlépe uděláte, když počítáte zprava a je to vlastně to 7. očko. Takže do toho 7. očka zprava pícháte a uděláte pevné oko. Tak jsme spojili magický kroužek a máme vlastně první řadu hotovou. Tak a já mám ráda háčkování dokola, je to pohodlnější, takže my jdeme háčkovat dokola. Budu píchat hned v tady tom očku a tam udělám 2 krátké sloupky. A ty 2 krátké sloupky my uděláme v každém očku až na konec kola. A já si jdu takhle zaháčkovat ten počáteční konec za prací, abych s tím pak neměla žádnou práci. Jo, pak to nemusíte zapošívat nic. Označte si určitě začátek, protože potřebujete vědět, kde začíná vždycky další kolo. Jo, háčkujeme dokola, takže nebudeme zakončovat ty kola pevným okem, nebudeme začínat kola řetízkovým očkem a vy si takhle uděláte 2 krátké sloupky do každého očka až na konec kola. Tak v dalším kole my budeme rozšiřovat každé druhé očko. Takže
Do každého druhého očka uděláte dva krátké sloupky. Já začnu hned v tom prvním a udělám dva krátké sloupky do prvního očka. Jeden a druhý krátký sloupek a v tom dalším očku uděláte pouze jeden krátký sloupek. A v dalším očku zase dva. A takhle budete pokračovat, že budete rozšiřovat každé druhé očko až na konec tohohle kola. Takže můžete sami pokračovat, takže si pauzněte video a potkáme se zase na konci tohohle kola. Tak a v následujícím kole budeme rozšiřovat každé třetí očko. Takže hned to první očko já si rozšířím, udělám dva krátké sloupky a do následujících dvou oček pouze jeden krátký sloupek. A v dalším očku zase rozšířím. Takže v tomto kole potřebujete rozšířit každé třetí očko, to znamená, že v každém třetím očku uděláte dva krátké sloupky. Tak, teďko bude ještě kolo rozšiřování, to znamená, že hned to první očko si rozšíříme zase. Uděláte dva krátké sloupky do prvního očka a v následujících třech očkách pouze jeden krátký sloupek. To znamená, že v tomhle kole musíte rozšířit, zdvojit každé čtvrté očko. Takže v každém čtvrtém očku uděláte dva krátké sloupky až na konec kola. Tak, teď nebudeme rozšiřovat. Uděláte si jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Takže teď je to jednoduché, žádné rozšiřování. Pouze jeden krátký sloupek do každého očka až na konec. Tak a teď já si vyměním barvu. Já jsem ještě našla spoustu zbytků bílé, takže já ji použiju na celý ten návod. Vyšlo mi to teda jen tak, ale je to Himalája, dá se párat, je to skvělý, je sice odrbaná, ale ještě se s ní dá krásně pracovat. Tak kdo chce, tak si napojí normálně takto, tímto způsobem tu bílou přízi a jede dál jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Nebo to uděláte neviditelným způsobem. To znamená, že budeme používat obě ty barvy. Kdo chce se podívat na samostatné video, zase klikněte na odkaz v popisku videa, anebo tady rozklikněte to íčko a tam se vám taky zobrazí ten odkaz na samostatné video, jak se dělá tady ten neviditelný přechod barev. Tak, já mám řadu krátkých sloupků tou bílou hotovou. Teď já si to zakončím, to kolo. A dál v dalším kole budeme pokračovat teda jenom tou bílou. A pokud to děláte stejně jako já, a uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Já doufám, že se vám jednorožec líbí, nebo vůbec ten návod, že se vám líbí. Pokud se vám líbí, tak budu strašně ráda za palce nahoru. Hlavně doufám, že je to pro vás srozumitelný. Pokud vždycky něco jako nechápete, nebo vám není úplně jasný, tak se klidně ptejte, tady pište dolů pod video, já vám ráda pomůžu. Jo? A hlavně pište tady dolů pod video, protože to uvidí všichni a můžete si taky vzájemně pomoct, poradit, třeba i kde najdete bílou, jo? Ona ta bílá teďko asi nebude moc dobře k dostání, tak si tady třeba poradíte, jo? Kde jí mají, na jakých stránkách. Tak, máme řadu krátkých sloupků a teď musíme zase rozšířit. A budeme rozšiřovat každé páté očko a já začnu hned na začátku. Takže uděláte dva krátké sloupky hned do toho prvního očka. Takže jeden a druhý hned do toho prvního očka a do následujících čtyřech oček uděláte pouze jeden krátký sloupek. Takže jeden, v dalším očku druhý, v dalším očku třetí, v dalším očku čtvrtý a teď musíme zase zdvojit, takže to znamená, že uděláte dva krátké sloupky v tomto očku, takže je to vlastně to páté očko. A každé páté očko uděláte dva krátké sloupky až na konec kola.
Tak, teď si dáme chvilku pauzu od zdvojování a budeme dělat pouze jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. A celkem těch kol uděláte pět, takže pět kol krátkých sloupků. Kdo neodebírá ještě můj kanál, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat. A když kliknete i na ten zvoneček, tak nezmeškáte žádný moje video. Tak já mám pět řad hotových. Já jak háčku tou bílou, tak jsem si radši udělala modrý pozadí, ať to vidíte dobře. A teď budeme zase zdvojovat, takže zdvojíte hned to první očko. Tady vidíte, že už mám tu Himaláju opelichanou, ale já už jsem ji použila několikrát. Jo, to je výhoda té Himaláji, no. Tak, a teď v následujících pěti očkách jeden krátký sloupek. To znamená, že v této řadě vy musíte každé šesté očko zdvojit, každé šesté očko rozšířit a až na konec kola. Tak a v dalším kole budeme rozšiřovat každé sedmé očko, takže hned to první očko já rozšířím, dva krátké sloupky do prvního očka a v následujících šesti očkách uděláte pouze jeden krátký sloupek. Takže v tomhletom kole rozšíříte každé sedmé očko až na konec kola, to znamená, že uděláte dva krátké sloupky do každého sedmého očka až na konec kola a potom po tomhle kole si uděláte jedno kolo krátkých sloupků. Takže jednu řadu, jedno kolo krátkých sloupků bez změny, bez rozšiřování. Takže jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola potom. Tak, já mám kolo bez změny za sebou a teď zase jdeme rozšířit. Takže rozšíříme hned to první očko a v následujících sedmi očkách uděláte pouze jeden krátký sloupek. To znamená, že teď rozšiřujeme každé osmé očko v tomto kole. A vidíte, že to v tom produktu není ani vidět, jak je jako použitá ta žinylka, odrbaná. A to prostě uděláte jenom s Himalajou a ta se prostě jako může používat víckrát. A vypadá furt dobře. No. Dá se s ní furt pracovat. Tak. A v dalším kole my nebudeme rozšiřovat a vy si uděláte jenom jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola a těch kol si uděláte celkem sedm. Takže sedm kol krátkých sloupků. Tak a v dalším kole budeme zužovat, zužíme hned to první očko, takže zháčkujete dva krátké sloupky dohromady. A dál v následujících sedmi očkách uděláte jeden krátký sloupek. To proto, protože v tomto kole budeme zužovat každé osmé očko. A já vám nebudu ukazovat další řadu, a protože by to bylo nadlouho, mně už přijde, že by to mohlo být jasný. Pokud vám to úplně jasný není, tak se ptejte. Ale v další řadě, až budete mít hotové tohle kolo, kde zužujete každé osmé očko, takže záčkujete dohromady každé osmé očko, tak v další řadě budete zužovat a zháčkovávat každé sedmé očko. Jo? Takže si teď uděláte takhle tyhle dvě řady zužení. Tak, já mám zuženo jednu řadu každé osmé očko, jednu řadu každé sedmé očko. A teď si uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Takže tohleto je řada beze změny, nebudeme zužovat, nebudeme rozšiřovat. Pouze jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Tak a teď budeme zase zužovat. Zužujete každé šesté očko v tomto kole. Takže teď na začátku si zháčku dva krátké sloupky dohromady, pak si uděláte jeden krátký sloupek v následujících pěti očkách a zase zužíte. Takže v této řadě každé šesté očko, v další řadě každé páté očko, pak si zase uděláte jednu řadu krátkých sloupků, takže nebudete zužovat. A pak zase budete zužovat každé čtvrté očko, každé třetí očko, další řada zase každé druhé očko, a pak každé očko až do konce. Akorát na konci já si vždycky nechám pár oček a dodělám to jehlou. Jo, takže já vám to už nebudu ukazovat, protože mi to přijde jasný. Tak, já to mám hotové, komu by to opravdu nebylo jasné, tak se ptejte tady dole pod videem. A teď si musíte udělat důlky, potřebujete je z boku, takže vy nebudete tahat ty
ty žinylky, ty konce dole, ale budete je tahat takhle z boku. Tak a když to máte hotové, já jsem si to pak svedla dolů, ale tahat musíte z boku, tak teď si může mít udělat to oko. Vemete si černou, nějak si to tak nějak odměřte, kde to chcete mít. Hlavně, ať to máte stejně, já už to jedno oko mám hotové, tak si to odměřte, ať to máte stejný, spočítejte si řady a teď jdem dělat tenhle oblouk. Takže já jsem si propíchla jakoby tu černou na druhou stranu, pokračuju furt s tím stejným koncem, píchám někam sem. Tak a nebudete to utahovat úplně, úplně do mrtě. Ale takhle volněji, máte to oko a teď uděláte jenom řasy tak, že zachytíte vždycky i tuhle tu černou. Já si to musím předělat, protože to nebylo úplně ideální. Takže já si to ještě... Můžete si to vždycky takhle předělat, jo? Vyzkoušet, předělat. To není vůbec žádný problém. Tohle je podle mě vždycky ta nejlepší část toho projektu. To tvarování, to jakoby tvoření toho obličeje, toho výrazu. Pro mě je určitě tohle nejlepší část a nejhorší část je pro mě sešívání. Dejte mi vědět, jak to máte vy. Tak a teď vždycky vy si zachytíte i to oko, jakoby tu černou, když budete dělat ty řasy. Jo, nebudete to píchat nikam pod, ale jakoby až přes tu černou nit. Jo, a já si takhle píchnu někam sem. To už je zase na vás, jak si uděláte ty řasy. Jestli to chcete mít stejný, tak zkuste takhle podle mě, ale vždycky, i když to budete dělat přesně podle mě, nikdy nebudete mít stejný výraz jako já. Jo, to nejde skopírovat úplně takhle, až úplně, úplně do detailu, že byste udělali úplně stejného jednorožce nebo cokoliv jiného. A je lepší prostě udělat si to svoje, originální. Jo, buďte kreativní. Zkuste si vymyslet něco svýho, zkoušejte si to, hlavně protože to můžete kdykoliv předělat, vypárat, jo, takže zkoušejte, zkoušejte a určitě, když to nebudete dělat úplně přesně podle mě, tak vás to podle mě bude bavit i víc. Bude vás to podle mě bavit i víc. Teď jsem se nějak zamotala do toho. No a já udělám celkem ty řasy čtyři a pak ještě jednu maličkou takhle v tom rohu. A to je pro dnešek všechno. Další části si ukážeme už brzo, tak doufám, že budete koukat. Mějte se zatím hezky, ahoj.